myslel? Tam na tom stromě je hnízdo. Třeba patří rodině naší veverky. Jdeme, kamarádi, podíváme se. Ta nevypadá moc přátelsky. Brtí ocasem a velmi na nás cvrliká. Snaží se nás odehnat pryč. Tohle hnízdo bude téhle veverky. Tak musíme hledat dál. Neboj se, kamarádko, tvůj domov určitě najdeme. Další hnízdo, třeba je tohle její domov. Ale ne, musíme ji zachránit. Na ten strom nevylezu. Tak si vysunu vrtuly. Ne, Leo, vrtule by mohla zasáhnout veverku. Použij raději motor. Máš pravdu, Kitty, už letím. To ne, už je pozdě. Páni! Tak tohle bylo úžasné, veverko. Přímo fantastické. Raději půjdeme někam jinam. Tak co máme?